I měsíc září 2015 byl ve východu České metropoli bohatý na události. V sobotu 12. září byl za účasti rektora Univerzity Hradec Králové Josefa Hinka a dalších představitelů otevřen před hlavním objektem kampusu UHK Nový studentský park. Park vznikl nákladem 6 milionů korun a je určen studentům i veřejnosti. Tradiční zářijová akce Královéhradecké krajské dužínky i letos přilákala do východu České metropole tisíce návštěvníků. Dvoudenní program byl velmi rozmanitý, k vidění byla nejen hospodářská zvířata, prezentace zemědělské techniky, ale také řada regionálních potravin, které mohli návštěvníci ochutnat nebo si je dokonce zakoupit. Aktivní hradičtí seniori se opět po roce zapojili do čtvrtého ročníku sportovních her seniorů. Hrál se například malý bowling, ruské kuželky, nebo se cvičilo na zabudovaných sportovních prvcích ve fitparku. Celé sportovní odpoledne provázelo nádherné počasí a tak si seniori akci užívali. 50. ročník tradičního cyklistického kritéria ulicemi Centra Hradce Králové za účasti předních domácích i zahraničních profesionálních týmů se opět po roce uskutečnil v Hradci Králové. Letošní jubilejní ročník nabídl atraktivní podívanou pro veřejnost, ale i šanci za závodici při veřejných závodech dětí a také amatérských cyklistů.